Design jako takový by se dal rozdělit do několika podskupin. Jedna věc je to, že to auto jako takové je supersport, což nějakým způsobem komunikuje dynamičnost, rychlost, sportovní charakter. Potom bychom se mohli na to podívat taky z úhlu toho, že to auto je napájeno vodíkem, což symbolizuje určitý progres v technologiích. Taky bychom se na to mohli podívat jako na auto jako atleta. Sportovec jako takový, když má svaly, tak je má tam, kde je potřebuje, a když je používá, tak vlastně se mu různě napínají. A tak jak to auto, tak i vlastně ty svaly má jenom v těch místech, kde je potřebuje, to znamená kolem kol. Ono vlastně ta tmavá část toho auta, to je ta kostra, to je ten skelet, který vlastně potom drží na sobě ty jednotlivé pláty, které jsou funkční a které zakrývají pouze ty místa, které jsou potřebné zakrýt. Když si vezmeme vodík jako takový, tak na první dobrou nás napadne kapka. A když se podíváme na to auto, tak to dlouhé sklo, ten dlouhý interiér, tak to je taky kapka vody. Ta technika informuje design a design informuje techniku. To znamená, že určitě tam restrikce byly, ale ono někdy musím říct, že ty restrikce jsou vlastně dobré, protože kdybychom mohli navrhnout cokoliv, tak by to taky nebylo dobré. Ta technologie nám vytvořila určité body, kterých my jsme se museli držet, a ten design jsme na tom stavili. První koncept vznikl už v předešlých letech, ale ten samotný design, když se podíváme na tu MH2, tak nám trval zhruba rok. Nejkomplikovanější v našem případě byly místa kolem světel, protože naše světla byly umístěné do takových aerodynamických kapes a vlastně návaznost té technologie toho světla, které v našem případě i svítí, tady tímhle jsme se docela natrápili. My bychom byli samozřejmě rádi, kdyby z tady téhle studie vzniklo funkční auto. Samozřejmě se to dá, je to běh na další trať, protože vyvinout prototyp je do velké míry jednodušší, co se týká hlavně homologace a taky ceny potom jednoho kusu. Myslím si, že bychom k tomu potřebovali jednoho nebo více silných partnerů, ať už technologických, celkově pro vývoj toho brandu, ale rozhodně tam ta cesta je.